Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tak si zasadíme nejspíš různý rostliny nebo semínka, budeme kupovat a jako první mě docela překvapilo, že jsou tady blesky, tak doufám, že mi to tady spadne na tu zamrzlou slunečnici. Jo, jinak mimo natáčení tak jsem si trošku vyupgradil zahradu tady. No jinak, podíváme se do seed shopu, tam máme a opět jako vždycky napište mi do komentáře, jestli taky takhle máte. Že když to líbnete, tak tam máte úplně nejlepší věc, ale když tam jste, tam máte nejhorší. Takže já to takhle teda aspoň mám. Tady jsem si zasadil dneska kaká. Jo a dívejte, to. Tady když vyjdete a je tady ten B, jak se to jmenuje, pardon, já už jsem zapomněl. Tady to, tak tady je to crafting, tak jsem si různě craftil, hele, a tady mám antibiak, jsem si vykraftil. Se podíváme na zahradu a zkusíme si ho otevřít, protože je antibiak. Jak dlouho se to dělá? No, 4 hodiny. Tak to v dnešním videu neotevřu, ale nevadí, třeba příště. Podívám se tady do Cosmetics a nic tady není, dobrý. Když bych mohl koupit. No, to na to ani vlastně nemám. Takže zasadil jsem si tady grape, jak jste viděli. To je nějaký speciální semínka, jsem si vykraftil. A tady hlavně mám, nevím, tady jsem si zasadil kakao, to už jsem asi říkal. Ale nevím, kam mám dát ten grape, já ho chci někam přesunout. A přemýšlím o tom, že ho dám dozadu k těm kaktusům. Nebo ne k těm kaktusům, pardon. K tomu, jak se to jmenuje? Dobrý. Tak. Jsem to vzal. Tam třeba jsem. Počte, jo, to bylo dobrý. To asi nevšímejte, já jsem chtěl dělat nějakou sochu, moc mi to nevyšlo. Ale ještě se, jo, tady jsem dostal to, jsem si vykraftil takový speciální ten. No já tomu budu říkat B-box, jo. A tady jsem si s tou udělal. No jinak, aby jsme vůbec něco chtěli v tomhle videu, tak si tady zasadím být takovým bambusem. Měl jsem jich 200, ale já jsem dneska musel nějaký to sklidit a koupit. Jako první a potřebuji vidět nějaký peníze lidi, takže já budu sklízet tady zahradu. Teď si ji sklidím. Ne, já jsem asi omlouvám sebral umbrelly, no. To víte, no, to jsem prostě já. A jinak, mám si změnit ikonku na YouTube, nebo si to mám nechat? Napište mi do komentářů, protože uvažuji nad tím, že bych si ji změnil. Ale víte co, já si ji změním asi lidi. Uvidím. A jinak, prosím, dejte odběr mému kamarádovi, jmenuje se Scotix. Scotix, jo, jenom abyste věděli, když tak. Kdybyste chtěli podpořit mýho kamaráda v tvorbě a já tady prostě nevyskočím. To nenávidím lazení po kytkách. Hele, seed shop, počkejte, já tady vylezu. A já teď jsem zase spadl, jako vždycky.
Teď vždycky šplhám jak ten. Dobrý, tak jdu to prodat. Doufám aspoň 2, no dobrý, 4 milionů skoro. Co máme v semínkách? Zase nic, že já mám takový štěstí. No nic, aktuálně si jdu udělat jednu věc. A to je, když se tady podíváte, tak tu mám ještě docela dost těch, já tomu budu říkat ozdoby, jo. Ten z těch věceček na ozdobu. A já si teď mi takový nápad. Ale tak jo, dám to takhle sem. Já to jsem taky chtěl zkusit. Tak. No, to jsem radši dávat nebudu. Ale dám si sem jednu věc. To je tady takhle jakože... Hop, jo, ale úplně... Nevím, jestli to se to sem hodilo, tak to sem hodilo. Zkusím využít úplně všechno. A... Líbí se mi ještě tam takové jedno světýlko. Jsem takové, kam bych se mohl... Počkej, co píšeš? Can you give me two umbrellas? Tak jo, no. Že seš to ty nubko jedna. Ember. Já jsem měla teď prodal týpečku, takže žádnou nemám u sebe. Ten se zbalím. A ještě mi to nevyrostlo, typečku, takže si počkáš. Jenom tak prosím, dejte mi odběr, protože jsem se díval. Zase mi někdo udělal odběr, tak se radši podívejte, protože YouTube vám občas maže odběry. Tak se podívejte, jestli vám ho náhodou u mě nesmazal, protože bych fakt chtěl aspoň 50 odběratelů. Za 50 odběratelů udělám nějaký speciální video, třeba z hry, kterou mi to napíšete do komentářů. Ano, mi napište, jestli vám třeba dělat jenom shorty, jestli vám videa vadí a takhle. A potřebuješ to tak strašně. Co ti napíšu? Sorry. Seed shop. A co jsem tu viděl, kokos. Můžu se hodit. Tam se už kupovat nebudu, víš co? Já tady týpkovi dám
Roban, počkejte. Pardon, ale Roban. My jsme to spolu úplně tahali. Ne, je to úplně můj kamarád, my se neznáme, ale občas spolu takhle hrajeme Roblox a to má Shocked Ember Lily. Ale to je najeťák. Kde je Robane, kde jsi? Holy, co to má za kaktus? Mám 6 medů, asi když to nějaký vydělám, pokud tam bude něco schopného, dobrý. Tak jako vždycky nic tady není. To je hustý. To je jedno. No nic lidi, tak já budu muset to video ukončit. Tak se hezky mějte a čau.